tady máme sezení, takhle rozděláváme oheň. No, Láďo, ty kulháš, člověče. Špatně jsem šlápnul. Já vím. Procházky. No. Já byl jsem v operaci, za ty jsi měl plotinku, jo? Ne, já jsem tam měl něco, že to je systém, ale bylo to jenom pejtuk, jako je. Ale jak to vyndali, no. Druhý den mi přestali skoro bolet záda. No. To je zajímavý člověk. Na svaly to, až ke svalu, já si to, ten doktor se mě ptal, jestli to chci dělat. Ty máš, já nevím, jestli mě to štípko má, nebo jestli to mám jen tak. No, nevím, jak to bylo hluboko. To bylo ani netušilo, to bude hluboko. A včera... Já se musím podívat tady, co dělá paní domácí taky. Ahoj. Ty už to byli nevydržela psychicky a už to tady kuchtíš. Ježišmarja. No to nevadí, to je dobrý. Já jenom podívám, kde seš taky, když my tam sedíme. No, byl tady rajče, ale krásný. No. To nezní, snad to vydrží. No. Dnes vidíš to kvůli suchu, všechno. No jo, no to vím, no, a ty a jsou... A divím se, když furt pršelo. Ty jsou krásný, člověče. To jsou pokáče. No, to jsou nádherný. To je poprvé, že mi tak nádherně rozkvětli. No, ty jsou teda. A úplně to čtyři jenom, tak má pět. No. Ale to kvůli tomu, že jeden uhnul. No, ta vůně. Ani nemá. No já vím, my je máme doma taky, ale nějaký už degenerovaný trochu. Takže už nejsou tak pěkný. No vidíš, no. No. Pojďme se na tom vítat, ale to je všechno, ahoj. Ahoj. No, je na tom podobně, no. No, jedno a dost, no. Takový Američan může po takový ženský jako Maja voliznou přejít deset, rozumíš, protože to se po něj bude strach. Je dobrý, no. Bude hodná, rozumíš, nebude dělat žádný krávoviny. Já to chtěl s ten muž. Ale ještě má barák moja, takže je bohatá. A tady blbnu s tímhle, no, na zdraví, no. Ale jak jsme slyšeli, že to dáváš do kroupy, tak to říkala, no tak máme svoje maso, tak musíme se spotřebovat a potřebovat a děláváme věc. Jsme jeli. No a tak něco tady ještě uděláme snad. Ještě máme plno masa sebou. No, když jo, to udělám. A já tam nic nevidím. Vůbec si to beru nebo neberu. Nevidím tam nic, nevím, co to dělá. Jo, jo. To jsem teda nevěděla. To si najde. Zaměříš, tak to bere tebe. Ahoj. No. Jestli budeš chtít víc dřeva, no. Aby byl popel víc, tak si ho najdi, OK? Dobře. Ale po pravý straně. Dobře, no, dobře. No tak já ahoj, ahoj. Tady dělám pár záběr. Ahoj. Vítáme vás na Hanita Nejka. Za to takhle jsme se tady sešli všichni po dlouhý době. Víš co, tak to nějaký opět nejto naše a pak... Ahoj. Ahoj, Jiřinko. Ty máš tady, no vidíš, ty máš tady special pivo, no to je dílo. Long trail, no ten je dobrý. No, ještě možná... A ne, to je dobrý.
To je dobrý, Pepo, to stačí. Jo, počkej, to stačí, jo, takhle, přesně. No tady neustále je byl v pohotovosti. Pekáčky se tam dělají, pane, nějaký čuvače, ty vypadají dobře. Nemluvš, jo, no. No už jsme tady požrali něco, takže teď už se to tak jenom... Požrali, vypili, no a teď čekáme, že zapneme bar. Tak, přesně, no. No tady je zbytek naší sestavy už. Tady popijeme pivo a tak dále, že jo? No tady, pane, parádní maso. Ale jako do té doby to jako začne sám. Jedna ze předu, jedna ze zadu, no, vidíš, když má náladu. No ani tady nemáme music, tak vidíš, tak tady to tady zastává celkem v pohodě. Se v kole točí, protože má modrý oči. No vidíš, to je úplně nádhera tady, dokonalý. No, a ještě si dělali srandu, že bílí lidi zahynou stejně, protože Evropa, Severní Amerika, Austrálie, Nový Zéland, to ty vyspělé země. Františku, že chlapi začínali mít... Už to posílá ký, nebo... O 60% mín spermí než 60 rokama, jo. Že prostě oni budou muset oplodňovat bílé ženy, aby vůbec celý, to... Kolik let, že odpracoval v té republice? Pomináči na to? No, už nevím, přesně. A že má důchod, kolik říkal, že má důchod 11 000? No, 11 000, no to je... Že 31 let pracoval, tyhle ty dostanou takový dávky. No právě, no to je právě ono. Bez práce a bez to je právě ta svinárna. To je prostě poškození vlastního národa. No, no ani nemůžu, když to je, já říkám, normální, hele, Bělobrádek, Chovanec, Sobotka, Babiš, měli to. Zrádci republiky. Zrádci, no. Přesně. Měli být před tribunálem. To víš, že jo. Já jsem to taky pekla. Nahoru ti to vydrželo dlouho, ten spora. Ivo, ale už fakt odchází, už je to, to věřím, musí to věřím. Zaplnit dlouho to peklo, to blbý kůře. Mělo být za chvilku a to... A není to ono. Ale počkej, já se nevím vogliován. A když pustím sporáky nahoře, no, vidíš to. Červený. A ten šikula. Prstka. To je naše sestava tady. Ne, to je tím, že je tam bordel. V tým tanku je bordel. Milan vždycky říkal, že mají přijít. No právě, to viděl Jirko. Vevničku je bordel jako káva, proto ten vojenky dělá ten bordel. Na tím, dají to říkat. No ale kamaráde, když to tak koukám tady, tak se sem žene pěkný mrak. To je gimbal, prosím. To je čelatě na firmu, na gimbal. No, Nikio. Nikio, to bude dobrý, to natočím. No, dobře, pak to napojím na komputer a vidíš. Jo, jo, to pak vidíš, na tom tomu. No, tam je takový USB, že jo, cable a tohle, nahraješ to normálně do komputeru a můžeš si s tím udělat třeba film celý. Kartička, malinká taková kartička, nahraje to tam 2,5 hodiny pořadu. A to nemůžeš vydělat, jak jsi ne, ne, to ne, můžeš taky, to je taky den. No. Ale tady je vývod prostě... Gimbal se to jmenuje. To právě takhle děláš, ale výhod, to jo, furt to je stabilní, to když tady koukáš na ten obraz, tak se nejde. Vůbec to není zná, to je perfektní. To je lihovina teda. Už to draplo. No ale jestli tam byl chudák čipmank teda, tak... Ne, oni jsou dole v zemi, tak. No už to hoří vatra. Ne, já bych to nemohl ještě potom. Ale houby to už ne. To už nebouchne.
No parádní vatra. Tady jim krásně teče takovýhle potůček, který tady bohužel nadělal do škody. Tady takhle podemlal břehy. Ukrojil tady kus zahrady. Což teda zrovna dobrý není. No, tady to takhle vypadá. No. Tady všude kvetly tyhle stromy. Nebo stromy, tyhle keře. Tak to tady pěkně kvetlo. No, už to teď je odkvetlý víceméně. A tohle tady bylo po celém tom břehu. A to všechno odemlela voda. No. Takhle to tady teď je tohle. No. Krásně kvetou tyhle květy tady. Tak tam zrovna je v květu. No, no. No, ale teď je tam teda pořádný fajer. Teď je tam vatra teda pěkná. To je teda vatra jako blázen teďka. Ty brďo. No, už jsme dlouho takovýhle fajer neměli. To je teda vatra pořádná. Já vím, no. Ty brďo, to je fajer teda pěkný. Chytne ti kabát na tom a budeš mít průser. Uteklo štěstí za hory, uběhlo moje mládí. Jak krásná je majová noc, jen klidně. O, oh, počkej, tam tady chodí. Nenecháš nic, Sloka. Jo, no, nic domů, ten led. Velice dobrá jí. Ten led, český. No, proč to tady nenecháš? Až jak budu v tmavém hrobě spát, sorry. Přijdi se za mnou podívat, jen podívej a neplač moc. Vždyť krásná je majová noc, jen podívat a neplač moc. Vždyť krásná je majová noc. No, oheň nám tady parádně hoří. Nešťastný šafár, nešťastný šafářův dvůr. Když jsem jel okolo, srdce mě bolelo, zařechtal můj vranej kůň. Když jsem jel okolo, srdce mě bolelo, zařechtal můj vranej kůň. Neřechtej můj vranej koníčku, objedem třikrát kolem. Neřechtej můj vranej koníčku, objedem třikrát kolem. Jestli je upřímná, Naninka rozmílá, výjde k nám ze dvora ven. Jestli je upřímná, Naninka rozmílá, výjde k nám ze dvora ven.
třikrát jsem dokola objel. Kůň se na vrata vzpírá, třikrát jsem dokola objel. Kůň se na vrata vzpírá, co je to nového od děvče mého, že vrata neotvírá. Co je to nového od děvčete mého, že vrata neotvírá.